Povězte mi, kdo jste. Neumíte to poznat sám? Tak odkryjte závoj. Nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, paletu mám amatérsky chudou. Ale když mě paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat s nudou. Samým blahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju, protože já miluju. A miluju, a miluju, a miluju, a miluju, a miluju, a maluju, a miluju, a maluju. Ale dlouho jsem nemohl usnout, špatně mě ustlali. Nikdo mi tady neustane tak pěkně jako ty. Však mě maminka proháněla, abych se to naučila. Kde pak maminka? To mě dodnes mrzí, že jsme nikdy neměli žádné loďstvo. Maminka to byl rozený admirál. Cigarety nemáš? Jaký by si chtěl? S velbloudem. Zabavuje se. Máš ještě velblouda. No koukáš, co? No, koukám. No, tak dobře poslouchej, muzikante. Ty nám zahraješ, jak umíš nejlíp, a za to dostaneš jitrnici, jakou svět neviděl. Ano. Jakou svět neviděl. Je to chůze po tom světě, kam se noha šine. Sotva přejdeš jedny hory, hned se najdou jiné. Alespoň darujte mi prstýnek ze své ruky na památku. Vezměte si je váš. A já vám zase dám svůj. Pošlu tvým sestřičkám ženichy. Když mi splníš jedno přání. No... Jaké? Dej mi hubičku. Víš, co jsem jich viděla z té nebeské výšky? Mě ještě nikdo nepolíbil. No ale jedna hubička za 3 ženichy, to by nebylo poctivé. Líbí se ti to? No. Jo? Máš přece jenom 3 sestřičky, ne? No ale to... Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je kdo těžký, ale jak kdo hřešil. Nedala se ošidit.
Stůj! Mohl byste synkovi ukázat svůj slavný řev? Moc vás obdivuje. Dělej zařvi! Poslyšte, raději ne, mé děti slaví narozeniny. Dělej zařvi! Když teď nic neděláte, nemohl byste nám předvést ten řev? Dělej zařvi! Něco ti prozradím, chlapečku. Zlobři zvou jenom, když jsou rozlobení. Nechceš, abych se rozlobil, že ne? Předveď. A hlavně zachovej klid, nerozčiluj se. Tati, odchází pryč, dělej něco. Hej, slíbil jste mému synkovi ten řev. Dělej zařvi! To neplatí. Dělej šreku, nenech se prosím. Dělej zařvi! Slečno Vivien, můžete se obtěžovat do recepce? Chce s vámi mluvit jakási slečna. Říká, že se jmenuje Deluková. Dejte mi ji. Řeknu jí to sama. No čau, Viv. Přijdeš sem dolů? Ten prďola mě nechce pustit. Jo. Hned přijde. Dobře.